Hi, Fritos, Chicken Republic, CrossFit Destiny, Master Certified. This is workout number 5 for Woodpalooza 2018. So, standards 61. For back squat, 135. It's a half a kilogram, 10. 10. Last 10 push-ups. 91 centimeters, 36 inches, and six depth, and just 60 in here. Oh. Snažím se. Za mě asi takhle dobrý, pojď se na to podívat a myslím, že to je. Je tam vidět hloubka, že jsou tam vidět celý tu návrh. Jo. To pokryty taky. Jo. Thank you.
Thank you.
4, 10 vteřin, 5, 6, pojď, sedm.